Jsem Thomas Kurz, projektový vedoucí oddělení vývoje materiálů u Voestalpine Stahl v Rakousku. S našimi zkušenostmi a spolehlivým smyslem pro budoucí vývoj jsme již dnes na stopě tomu, co se zítra stane celosvětovým standardem u velkých systémů. Naší každodenní prací jsou výpočty a testy materiálových vlastností stále nových druhů oceli se zvláštní povrchovou kvalitou. Rozsáhlý vývoj je roky součástí mého profesního života. A také v soukromém životě mě brzy čeká velká událost. Na mé práci se mi líbí, že se někdy právě v těch nejskromnějších nápadech skrývají průlomové možnosti. Jako třeba v naší oceli pro lehké konstrukce kalené lisováním, díky níž je život milionů lidí v automobilech ještě bezpečnější. Mnohé vlastnosti se u materiálu, jako je ocel, plně vytvářejí až při pozdějším zpracování. A to i nejmenší poškození povrchu při výrobním procesu může ohrozit kvalitu celé součásti. Přesto jsme během 10 let vývoje za nesčetných bezesných nocí a se spoustou vypitých šálků silné kávy dokázali všichni společně vytvořit to, čemu mnozí nevěřili. Nový materiál, 2 nové výrobní metody a nespočetné možnosti pro budoucnost. Neměli jsme ale vůbec čas usnout na vavřínech, protože se nám v hlavách už zase rodily další nové nápady. Občas ani nemůžu uvěřit svému štěstí a nemůžu se dočkat, co všechno ještě přijde. Ale je jedno, co budoucnost přinese. My jsme připraveni. Je to právě tato klidná síla, smysl pro detail, který nás všechny žene dopředu a neustále posouvá hranice nemožného. Bereme budoucnost do svých rukou. Voestalpine. Vždy o krok napřed.